Šauke mjauke na zelo lidi. Vítám vás opět u hry Resident Evil 2. Sice já vím, zase opět se nejspíš očekávali podle toho, jak jsem říkala, jak se to bude točit, že měl být sice dneska Crash Bandicoot, ale vzhledem k tomu, že jsem od posledního vybití ovladač na PlayStation nenabila, tak tím pádem to dopadlo takhle. Ale nejspíš, kdybych chtěla, a že bych taky nejspíš chtěla, tak když tak počítám, teďko máme 10. část. Takže asi už jen takový 3 části, takže to máme. Teda teďko přemýšlím, jestli dobře počítám, já teďko přemýšlím na kolikáté jsem části. Jo, na 10. Takže ještě... Kdybych jako fakticky se rozhodla to udělat tak, že prostě dodělám jednoduše Resident Evil 2 a nebudu to prostě nějak to. Říkám, mě úplně štve, jak prostě já si to nějak jakože nalajnu, takzvaně. A pak to stejně vlastně nakonec změním, jakože už bych to prostě tu 2 chtěla dokončit. Nebo víte co, změna, žádný okruh. Prostě na co budu mít chuť, na to budu mít chuť a tečka. Já už bych to teda jakože celkem ráda dokončila. Hele, já to udělám takhle. Asi takhle, jak počítám. Vzhledem k tomu, že teďko máme 10. část. A celkem nějak tak počítám, jak počítám. Podle těch úseků, jak to mám naplánovaný časově. Teď jsem sem dala nějaký mince, koukám. Pavouky jsem evidentně přihnala. Tyjo, zase další dveře. Určitě se zase budeme něčemu divit. A to bude cokoliv. Ale ráda bych to dokončila. Jo, a nejenom to, co tady říkám, ale prostě bych dokončila Resident Evil, takže úterý, středa, čtvrtek ještě Resident Evil 2. Pak bych v pátek dokončila tu hlavní hru. Ve Fantasmatu. No jo, to je ten most. To je ten most přesně. Jak to právě jsem říkala, že tam byl právě ten tyran a on chtěl ten na hrdank, co měla ta Shelly, tak si nejspíš už říkám, fakticky blížíme, fakticky to úplně cítím, jak to takovej ten zápach z toho konce normálně cítit. Ježišmarja, teď mi se skočila nějaká ta tabulka, ale říkám, já na ní teďko nemůžu kliknout, protože říkám, jenom abych na ní klikla, tak by nás to vykoplo. A nebojte se, já za vyrovnaný počítač nemám tak, jak to vypadá. No, v sobotu bych udělala Crashe Bandicoota a v neděli zase simíky. Nebo jak to bejde, já si říkám, že ono je to dost krátký, že možná svedu udělat 2, když zítra určitě moc ne, zítra jsem v práci, takže budu ráda, když udělám 1 a určitě, když budu dělat 2, tak určitě na nějaký březen se vyprnu. Hele, času máme dost, 29. duben, to je ještě daleko. Přátitko? Zase opět vím, co bude dopředu. Zase jsem si ten kousek už zkusila. A právě se tady ještě objeví někdo, u koho už jsme čekali, že se tady neobjeví. No počkej, tady je mi to nějaký povědomí. Sice jsem tady jakože vůbec nebyla. A z té knihy, z té mojí představy je mi to nějak povědomí. No jo, já to chci popohnat víc dopředu. Už nějak, abych se prostě už dostala k tomu koudu Veronika. Cože? A tak tady je ta Ada, my jsme tam doběhli a co, kam to střílíš teda laskavě? Tady jsou nějaký odpadky, a tohle jsou po nich nějaké, co? U nás sežral krokodýl. Teda ne, uskočili jsme a vypadalo to tak. No jo, to je ono, to si přesně pamatuju, jak jsem to tam četla. Hlavně utíkej. Tady už se to zase otřásá, nespustila náhodou ta Anet sebedestrukci. Co je to, bomba? Nebo jenom něco upadlo? To je bomba! Jo, to je bomba! Teď to tady vyhodíme do vzduchu, ne? Počkáme, až tam přeze napálíme to tam. No, přesně takhle. On si to ještě blbzal do huby. Ha, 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 ha. No, to jsem právě nečekal, že se tam Ada ještě objeví. I když teďko už vlastně jo.
No a teď se to právě nějak zabouchlo. Dumping area hloupnoucí. Hloupnoucí area, no to asi ne. A ten mi láska něco vysvětlí, Jaro. Leone. Jo, tohle kůlka to prostě nedělá snadnější, no jo, prostě už jsme na tom nějak bídně. Že nám tady už ani kytky nepomůžou. Co? A jo, ona nás obvázala. Já nevím, proč to stemněli, jako by byla nějaká vražda, jako jenom pitomým obvázání to stemňujou. To je něco tak strašného. Ne, my jsme to v té grafice tak jako také neviděli, kdyby tam byla nějaká rána, Bůh ví jaká. Jo, pojďme prostě odsud vypadnout. No hele, vypadnout. Ty milá zlatá Ado, ty voca trendek nevypadneš. Kniha je totiž podle hry a když bylo něco napsáno v knize, tak je znamená, že to tak musí být i v té hře, když je to podle hry přece. No, ty zase bude chodit za náma. Nějakou dobu. Zase, tohle to v knize nebylo napsané, nějaká tohle pasáž. Takže o tuto méně nějak pořádně vůbec nevím, že tam ta Ada vůbec ještě nějakou dobu byla. Taková menší chyba. Nepočkat, nebudu plánovat nic dopředu. Prostě vždycky v pondělním videu vám řeknu, jak to bude nějak vypadat ten celý ten den, nebo taky můžete počítat s tím, že nepočkat. Tu ten týden je v pohodě, tu ten týden nemám distanční výuku, to mám jenom praxe a jsem tam stejně jenom jeden den. A to, když má nepočkat, no, asi by to mělo být, doufejme. Ježiš, já to když tak udělám po nocích něco, nějaký ten úkol. Ještě jsem si na to vzpomněla. Já ne, že jsem si na to vzpomněla ještě, já to viděla celou dobu, ale jenom se mi to nechtělo přes ty prázdniny dělat prostě. No nic, jdeme dolů. A nebudeme to řešit teďko. Říkám to, já mám vždycky v malíku. Jenom by mě zajímalo, kde pase courá Claire. Claire, Phile, Luku, Hayley, Alex. Už je tady vyvoláváš po třetí. Pochop to, nejsou doma. Nebo spíš Shelly, no a jde si. Shelly Birkinová nástup. Já přece už dávno neříkám ova. Nějak se to ale stalo. Hele, máme tu bombu. Nebo ne, to není bomba, to nějaký ten. No. Kohoutek. A já tady točím vás s rukama jak s volantem. To je nějaká mincovna. Aha, na tohle co to bylo. Ho, to, světlo. Přístup uvolněn. A pavouk. Je, díky Ado, fakt díky jako. No hele, pokud nás nechce zabít někdo, tak je to vždycky dobrý. No někdo, spíš něco. A to je nějak tak, řekla bych, takový zahynej bod. Jakmile Leon obvázaný, tak už se blíží konec. Ty krásy, to jsou katakomby. Teď jsme už fakticky v tom podzemí. Tady by se někdo měl nacházet ten Irons. Ne, fakt je mi to dost povědom teda. Je tam něco nebo ne? No, tam nic nebylo, by byl policie. A vlak? No jo, tady je ten vlak, no jo. Tak teď by to chtělo nějak dát do chodu. Hele, už jsem to zapla. Tak, nástupiště, nastupujeme. Ty kráso, ty to nebude hezky, já vím, že tam na nás něco vybavne. Tak už jsem myslel, že nic nebude. Tak, jedeme. A pak sebedestrukce. Vzdalte se nejrychleji do 2 minut. No, tady to přesně je ten krám, když jsem to říkala. Proč jdeš po mně? Tady je zraněný člověk. Jo, to je to malé jedno, evidentně. Já zkusím nějak šikovně uhejbat a potom pařátu střílet. Řekla bych, že se to pohybuje ve stejném okruhu. No přesně.
Ta ruka vlastně se pohybuje jenom ve dvou místech, to jinam neleze, takže nás to ani nemůže zmást. No, teď to chňápne po hadě, to víš, že jo. A ještě jí to prohrám neskrz, já to normál tuším. To bude nějaký větší tyran, nějaká ta mutace. No jasně, mutace tyrany, nejdřív to byl G-Virus, ale pak T-Virus. To je obráceně, nejdřív to byl T-Virus, pak G-Virus. Tak, jedeme. No, zase to bylo nějaký lepší, než se zdal. To nebude určitě všechno, to nebude zase jen tak, jak se zdá. Já fakt zase projíždím celý internet, aby to klaplo. No když tak toho neklapne a aspoň to tam bude. Co se tohle za krám? Co jsem to odpálila? Světlici? Asi jo. Tam se něco blízká, tady vpravo. Co pa to je? Klíč od krabice? Ona tady někdy byla nějaká krabice? No krabice tady bylo hodně, ale ne, že by se dali o teorii, to byla jenom prostě kulisa. To tady musí být kulisa, to by jinak byl holý zjav, ty hry by vlastně nic nebylo. Měli tam mělo být jenom to důležitý. To by se už asi pohybovali po green screenu a měli by se tam jenom ty věci, co potřebujete. No, to by byl takzvaný prototyp. No to je dobrý, teď jsme dva. To by se dá udělat jako multiplayer. I když jako dřív ten multiplayer asi nějak ani vůbec nebyl. Ten začal fungovat až díl. Já jako nevím, kde je multiplayer, to bych pak jako střílel od boku a plásal to. No střílet od boku, spíš na hlavu než od boku, když už je řeč o nějakým střílení. A zdá se, že hra životnost Ady celkem prodloužila. To v knize to už dávno byla Bůh ví kde a někde pod kytkama. Nebo že by to v té knize udělali krapet jinak, že by to tady přežila, říkám, já nevím, já jenom vím, co mám dělat, ale že bych věděl, jako co se stane, co je v těch videích, to ne. Já jim jenom návod a postup. Kdyby nám tak někdo takhle helpnul v prvním díle. Jako už jsem nějak tak zkoušela třetí díl, protože už jsem myslím na to nejvyšší čas, ale když to hodám takhle teďko už ve čtvrtek mít hotový ten druhý díl. No říkám, pak bude recenze na to, na čtvrtou knihu. A už tady máme pátou Nemezis, tak aby nějak věděl, jak se to hraje, aby to říkám fakt šlo po másle, abych prostě nekoukala, že net nevím kudy kam. A tady je to fakt šílený bliže a pak se nemohla vymotat zpátky a uložit si to. Do baru jsem došla. A pak jsem si to teda chtěla uložit jakože nějak tuto bych měla stihnout za tu první část, ne? Už jsem si takhle předpřipravovala, jak by mohla vypadat první část třetího dílu Nemezis. A pak jsem se div nemohla vymotat zpátky prostě. Já si říkám, ty pokud tady to, tady budu bloudit vždycky, než někam dojdu. A ono je to vlastně na té mapě fialově s výrazenkama máte. Ale musíte jí sebrat, jinak jste v háji. Jo, Nemezis, to už jsme tady jednou měli, jestli si pamatujete. A říkám, předbíhám mi spíš pořád ještě bo něco moc dopředu, sice ne tolik, jako když bych měla předbíhat fakt jako do filmové série s Milou Jovovich, to by bylo ještě víc dopředu, a tuto zase tak dopředu není extra. Teď se zase tady ty blbci pořád pohybujou. A už jich není tolik jakože. Jako na té policejní stanici, to bylo nejhorší. Zase jsme z nejhoršího venku, můžeme říct. Sakra, jak by se dali v reálu v podzim vypěstovat kytky, když to by uschly, když tady, já nevím, že by sem bydla nějaká voda. Proč zase řeším takové věci, jestli by to šlo v reálu. A hele, save room. Akorát na čas. Přímo nečasovaný. No. Nebudu vám totiž ukazovat, jak to tady celý prohrabávám. Takže by už to bylo tak všechno, takže nazdar, uvidím se zase příště.